Zdarec vás, jestli já zrovna tady Damak a vítám vás u našeho 43. dílu Zero Minecraft, naší adventure city mapy Painter. A v dnešním díle započneme další a zároveň poslední lokaci z intersekce číslo 4. A ta se jmenuje Pneumatika, neboli Pneumatica. Uvidíme, co tam bude. Jestli si vzpomínáte z nějakých předešlých dílů, tak jak jsme se dívali na, jak to vypadá, tak jsme našli jenom vodní truhlu a podle toho jsme asi všichni uvážili, že to asi nebude moc lehký. Já jsem si doma udělal velký úklid, přijel jsem si několik truhel, protože si mě začal zaplňovat. No a opravil jsem si luk, stál mě to 35 levelů, bohužel. A tady mám nějaké věci, hodně luxusní. A nějaké další věci. A tady ještě oblečení. Takže v dnešním díle se vrhneme na tuhle tu takovou světle modrou, dá se říct. A dnešní level má název Pneumatica, neboli Pneumatika. Aspoň už vím, jak se bude věnovat dnešní díl. Obsidiány a mříže. Uvidíme. Ve příběhu stejně nerozumíme. No a tady jsou tyhle ty kraviny. Fire resistance, to vezmeme si fire resistance. A zbytek tu necháme. No a there's a teleport at the bottom, už to ani nepamatuju. No, tak můžeme jít na to. Je tam voda, takže 3, 2, 1, teď. Bum. Tak. To je teda. Jo. Teleport intersekce 4, OK. Ach bože. Don't look down. Or do, unless we don't care. Jo, jasně. Jasně, pokud něco na mě nespadne. Ty krásu, co je to po boku? Pumpkiny. To nechcete tohle. Ježišmarja. Map maker's note. Tak ukáž, co píše. Fun pet, OK. Jsem nechtěl. The sketch. Pokud dělám let's play. To by se mi fakt hodilo přeložit. Kdyby to nebylo anglicky, tak je to v pohodě, ale takhle. No. If I were you, I will take my best gear into this area. Moment, co mám? Já mám peaceful. Aha, proč mám peaceful? A je to tady. Já jsem si místo bloku vzal půl bloky. Že je to trošku výhodnější, si myslím. No, to mě bude hodně mrzit, jestli spadnu s těma věcima. Ale to se dá dělat, no. No, vypadá to nemuseli teoreticky. To vypadá jako med, tohle jsou jako taková... No, nevím. Tak, padej dolů. OK. No, já myslím, že u tohle toho budu docela hodně řvát. Nebo svý budu hodně naštván. Arita, close your eyes. Silver fishky, ach bože.
Běž dolů. To jsou větší manévry. Hu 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 hu. A zdar. Který příkuž se blíží. Dobrý. Já jsem tak rád, že mám ten. Já nevím, jak to tady mám jakože udělat. Opravdu doslovně nevím. Jako... Když mám nad hlavou píseň houpavou. Jo, jasně. Ach jo. Do prčic. To je víc silnější, než jsem si myslel, tenhle jsem krumpík. No protože on má efficiency 5, jo, unbreaking 1, takže jako to je docela... To co bude chtít hodně dobrou taktiku. I did not close your eyes. Du. Já jsem si dal málo bloků. Ups. To je nemilé, Emile. To je velice nemilé, Emile. Jako... Nevím, fakt nevím prostě. Nevím, já nevím, jak to tu mám udělat, fakt ne. Ale budu asi potřebovat víc bloků, se obávám. Když se nespawnuje, je to v pohodě. Když kdyby tam aspoň dole byla voda, tak to jo, ale... Takhle, fakt ne. Tam se hodili ty NTčka. To je hodně, to je nebezpečné. Ty kráso. Jak to udělat? Já si budu se domů skočit pro víc bloků. No to mi asi moc nepomůže tohle z toho. No. Ne, já vím, kde jsou bloky. Já vím, kde jsou bloky. Já musím zpátky. Tak, ano, správně. Jeden stack. Dám, to bude stačit.
Že bych to vzal po horním. Dobrý? Ne, špatný. Dobrý. V pohodě. Je to v pohodě. No, to potiš pán Bůh. Ne! Teď je někdo z nás v nevýhodě. Ne, ty umři, ne já, ty umři. Kde to bylo, co to bylo? Nikde, dobrý. Truhlica, je tam truhlica. Já z toho mám radost. Já to zvládám líp, než jsem si myslel. Ale nebojte se, ono to přijde. To přijde hodně, bude to taková extrémně rychlá smrt. Oh yeah. Dobrý, chlapci s nožema, to je v pohodě. To je v celku v pohodě. Vy mě to... Co to má? Tak to potom jo. Pokud to nejsou... Dobrá, ale radši budu zdrhat zase. Je to bezpečnější. Hop dolů jeden, hop dolů druhý. Výborně. Hodní chlapci. Pokud to nejsou skletení, tak je to v pohodě. Tak je to úplně bomba v pohodě. Leď dolů. Výborně, hodný chlapec. Au, běž dolů. To není moc v pohodě, tohle už není v pohodě. Dobrý, OK. Ten pavok, no jsem se mi tam nelíbí. Strašně se mi. Jo, vezmu, když už mi to doporučilo, tak si to vezmu, fakt. Já to už to radši vezmu. A teď nahoru, jo? To bude ho srandě. La. Je tu někdo. Jajajaj. Opovaž se. Běžel. Tak vy byste nemuseli ke mně ani dostat teoreticky. Výborně, to je v pohodě. To beru. Chlapcovia. Yeah.
pokud mi nepůjde nikdo dostat, tak je to v pohodě. Tak je to hodně v pohodě. Tak, potřeboval bych se zbavit pavučíků. OK. Dobrý, zvládám, v pohodě. Chlapci, vy nejste v pohodě, vy nejste v pohodě. Ano, vy pozvám se straně, ano, tím moje straně. Ne, to není v pohodě, kdo na mě za to bylo. Musím se zbavit těch pavuků. Výborně, kdy to bylo, tam to bylo. Takže teď tady, výborně. Překonávám sám sebe. A bum. A bum. Výborně, hodní chlapci. Ups. Dobrý, v pohodě. La. Dolu. Hodní chlapec. Moc hodný chlapec. Dolu. Au. Výborně. Ty se mi tady nelíbíš, chlapečku. Takže ty proč v okamžitě dole. Výborně. Zadám to líp, než jsem si myslel. To nechápu. Ne! Ne, no tak. Hoši. To si nemyslíte vážně toto. Že ne. Och bože. Tady to dole se mi nelíbí. Ne, vodu. Ne! A teď jsem bez vody. Teď jsem bez vody! Půjdu si zpátky. Hade, takhle. Kdo kde spadnul? Dobrý? Není to dobrý. Chlapec je tady dole. Ups. Mrtvej. Zbavit. Ups. Tam si teda rozhodně netroufám jít. Počkej. Je to někdo? Počkej.
hrozný nervy toto. To fakt. Jáčik. Navíc jsem bez krumpáče. Ježišmarja, to jsou strachy tohle z toho. Ani nevíte, jak mi buší srdce. Správně, umři. Ty taky umři. Chlapci, chlapci. Pará vás tím bohu. Já to mám strašnou srandu, ale ne, ani nevíte, jak to. Všichni jděte do vojdu. Adida, close your eyes. Dadadu, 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 dadadu. To nevyšlo podle plánu.
Měl moc nebejt těch zombí, tak je to ještě větší pohoda. Já mám strašně mokrý prsty, ani nevíte, jak mám mokrý prsty z toho ještě. A potom neumím točit kolečkem. Odlej dolů. Nebo dopryč prostě. Ale ti dopryč. Truhlička, je tu truhlička. O! Oh, jump boost, OK. Vezmu. Ne. Já něco vidím nahoře a nelíbí se mi to. Tam je to na přeskáčku, to je extrémně dlouhý tohle sto. A tam nahoře jsou gásti. Jak snadné. Že, paní Watsonová? Jak prosté. O, bloky. Bloky, dali mi bloky, bloky. Dali mi bloky, bloky, bloky. Dali mi bloky, bloky, bloky. To jsou lucky bloky. Ne, a je to tu. Je to tu. Už je tady ten průser. Jménem Zničit. Zničit. Neprodleně zničit. Zničit, hlavně zničit. Ty kráso! OK. Zachovejte chladnou hlavu. O tohle se moc nedá zachovat. Chladná hlava. Arida, close your eyes. Výborně. No, tak to není moc příjemná informace. Fakt, že ne. No, vy ještě jdete, ale... Jo, tak teď už ne. To nebude lehká ta situace. Sparta hits. Truhlička. He, 30 levelů. Asi si myslím, že ztratím asi. Why did I close your eyes? Dead. To je jako fakt. Cookies. S tím jděte do háje. Já odmítám jíst cookies. Why did I close your eyes? 12. Jo! Super. OK. Prej zachovat chladnou hlavu, já jim dám zachovat chladnou hlavu.
No, jo, už bych to tady asi ukončil, protože teď už to vlastně nic neuděláme. Dobře, takže já se vám učím, pokud se vám ten další díl líbil, dejte like, budeme se za to všichni rádi. No a já se sami loučím a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!